téměř 10% více než 20 000 blesků udeří do venkovních elektrických vedení. Ochrana vedení před bleskem je klíčovým problémem. U vedení o napětí 35 kV způsobí závadu zhruba každý druhý přímý zásah. Ale u vedení nejvyšších napětí, kde každá porucha znamená obrovské ztráty, se díky zemnícím lanům, hromosvodům, umístěným na vrcholu stožáru, podařilo dosáhnout účinnosti ochrany až 99,8%. Blesk je pro energetiky soupeřem a snad i inspirací. Vždyť výkon jediného blesku se může vyrovnat všem jaderným elektrárnám světa dohromady, byť po pouhou tisícinu vteřin. Není tedy divu, že právě oni tvoří předvoj v oblasti výzkumu bleskových výbojů. Ke svému studiu využívají i umělé výboje, vytvářené ve zkušebnách. Hala v pražských Běchovicích je největší v republice. Nalezneme tu však i venkovní generátor, který díky svým parametrům umožňuje vytvořit výboje, jež se blíží skutečným bleskům. Čekáme na signál obsluhy rázového generátoru, že všechny přípravy jsou již hotovy, zejména pokud jde také o bezpečnostní opatření. Hodláme totiž spustit rázový generátor tak, aby vyvinul napětí 5 MV, a to umožňuje udělat tak dlouhé výboje, které svým charakterem se podobají vlastně těm rozhodujícím fázím blesku. Běchovický generátor je skutečným unikátem. Dvě srovnatelně velká zařízení dnes najdeme ještě v Rusku a pak už nikde jinde v Evropě. No jo. Pane Mrázek? Slyšíš? Jo. To bylo do střechy, takže, ale taky dobré, no, rána jako chtěla. I takové jiskry jsou ovšem jen dětskými hračkami proti skutečnému blesku. Jeho délka i napětí bývají asi 20x větší. Podařilo se nám vytvořit tak dlouhé jiskry, které skutečně svým charakterem se podobají tomu, co se děje v blesku. Myslím, že se ty věci trošku objasnily a že na konferenci tohleto vzbudí zaslouženou pozornost, protože pro tu ochranu před bleskem tohleto má dost velký význam. Když řešíte takový hromosvod, tak není problém třeba, aby z něj ten výboj směřoval do mraku, tam se on se trefí. Ale horší je, když to z toho mraku se má trefit do toho hromosvodu, tak aby to teda nešlo jinak a abychom ten hromosvod udělali tak, aby celá ta budova byla chráněná a aby jí to nezničilo tím, že jí to napadne třeba někde z boku. Všechny detaily stavby blesku nezachytí ani seberychlejší kamera. Přesto ale existuje možnost, jak spatřit větvený výboj zblízka. Rezonanční urychlovač relativistických elektronů záporně nabije elektrony plexisklový válec. Od uzemněného hrotu proběhne výboj, jehož dráha zůstane v plexiskle přesně zaznamenána. Skutečný blesk se nám polapit do plexiskla nikdy nepodaří. Vzniká za unikátních podmínek a proto je jeho zkoumání tak obtížné. Blesk nám i nadále vydává svá tajemství jen pomalu a zdráhavě.